Ježiš, krása. Dneska venku sneží. Dneska bude bejden. Bijáno, dneska je hezky, co? No, jo, je hezky. Že jo, já bych normálně slyšel třeba koulovat, nebo postavit sněhuláka. Matýsku, dneska je pohřeb. Co? Dědy. Ne. Ne. Dneska je přišel ten den, kdy půjdem na pohřeb a ty zažiješ první smuteční událost. Ne. No, hele, převlíkni se. Já se půjdu převlíknout a půjdeme se naposledy rozloučit s dědečkem. Já se půjdu převlíct a ty se taky převlíkni a srazi dole. Tak já se budu se převlíknout. Tak já, on fakt umřel. Tak já, ty papej, co mám na sobě oblek. A mám motýlka jenom. Tak já jdu těho dolů, jak já to ptáte. A on si stejně vezme ty sluneční bejle. Já nechci, aby všichni viděli moje opuchlý oči, takže... Ty jsi zase nespal, co? No, já jsem to věděl už včera, že bude pohřeb, akorát jsem tě nechtěl připravit o spánek, takže... No, pojď, Matýsku, nebudeme to zdržovat, budeme se rozloučit. A jak daleko to je? Jo, my to máme ještě vedle baráku k tomu. No, máme to vedle baráku, no. Jakoby, no jinak Matýsku, jelikož nemáme moc peněz, tak jsem zaplatil toho nejlevnějšího faráře. Byl tam nějaký vidlák tady z vesnice, tak snad to bude v pohodě. Ani nevím, jestli má licenci, takže... Ježiši, kyste. No to bude v pohodě, snad nebude říkat nějaký nesmysly. Ale řekl jsem mu co a jak, tak... Dobrý den. Dobrý den. Takže dneska vás tu vítám u šmotečnýho dne, když zemřel tady pan William starší. A já nevím jako pořádně, co mám říkat. Já jsem si včera koupil licenci, mě jako dali za 10 korun. A nechci říct si, buďte rádi, máte to skoro zadarmo. No, takže tady ten pán tady prý zemřel včera předevčírem, já nevím, to tady to není pořádně napsaný, počká se. Pane bože. Dědo. Jo, už to vidím, no, zemřel na rakovinu plic prý údajně, no, což mi přijde jako kravena. No, je jedno, protože rakovina plic prý neexistuje. No, tady dokonce napsaná ebola, vtf, no. Ježiši Maria. No to nebudeme nikdy za sebou. Takže já to tady uvidím tak, že no, já bych řekl, že pohřeb jako takovej, takže sešli jsme se tu v hojném počkat, to asi 6, no to je dobrý, takže. To je idiot. Cože pane, já vás nevidím. Prosím, tak, pokračujte. No, takže můžete, když tak tady pánovi, můžete dát poslední slova tady panu Vilamovi staršímu, jo? Bože. Co máš úřad, jestli tam řádu? No, tak si může teď rozloučit tady s panem. Matýsku, byl to skvělý otec, dědeček, někdy senil. Ale rychle nemáme na to celý den. Pane bože, můžete mě nechat, já se tady loučím se svým mrtvým otcem. To mě vůbec nezajímá, ale mám vás jenom. Dneska jsem přeho takových lidí, že to není normální. Dobrý! Ticho! No, byl jsi pro mě vzorem. Pousta let. Naučil jsi mě hodně věcí. Matýska taky. Měj se krásně, táto. Zbohem. Když vás jsi naučil, jde mi to ani počítat. Cože, jaký zbohem? A to ku... Co to je? Co se to děje? No, já jsem prostě usnul a probudím proč se tady. Proč tady hraje nějaká party hudba? Co to je? Ten
Co to je za člověka? Utíká on zaď pryč! Proč to máš tady na tom? Jedo, stůj! Jedo, stůj! Stůj! No. Tady máte ty 2 dolary, prosím vás, my odcházíme, nashledanou. Ale počkej, to jsme ještě nedomluvili, byste neřekl, že bude živej, já chci víc, já chci přidat. Ne, pojďte ke mně domů, okamžitě domů, ale to se chvíle. Okamžitě mi přijď, ty parchante. Co, to je tvůj barák? Okamžitě odepni. Ty ovanou, odepni. Ježiš, tě to potavuju. Dědo, sedi si. Ježiši, Než to s tebou klepne. Okamžitě mi přidej! Jdeš hobo! Sakro, co to je za člověka, kde jste ho sehnali? Dědo, kde jsi byl ty 3 roky? Já ani sám nevím. Pane bože... Otevři! A dost. Ne, taky ne, už znamená ne. A dost. Můžeš matýsku, pojď sem, ty jsi nějak vyrostl. Ježiši je. Maria. Kde to mám? Ten, co to má? Já to tam musím napřed, že živej, tyhle, to je dolar na výdochu. Ale schovej tu tvoji bambitku, prosím tě, a vedej mi dolar a vdět do hajzlu. Vypadni! Dolar? Tady máš dolar a vypadni! No, dobrý, dík, tyhle, to byl takový problém na dolaru. Ježišmarja, to byl nejhorší farář na světě. Ježišmarja, a teď co se s tebou stalo? Proč se kežeš? Já nevím. Mám tolik otázek. No, tak povídej. Kde jsi byl? Já nevím. Čak jsi šel nakoupit jenom. Já si to nepamatuju. Já spal. My už ti máme 3 roky za mrtvýho. Cože? Teď to bylo včera. Co? Co se stalo? Já to nechápu. To jsem spal tak dlouho? Píš, kde jsi spal? Čak jsi nemohl být celou dobu v té rakvi. Kde ho vůbec vyhrabali? Nějaké úplně do pěti. Počkej, ty, kde to vlastně jsem? No my jsme se přestěhovali. Aha. Tamto se mi líbilo víc. Na tom dnes sejde, pane bože táto. Ty žiješ. Kde mám pokoj? Potřebuji si lehnout. A jsteš furt stejnej senil. Ježiši Kriste. To je můj pokoj. Jo. Může být. Dobře. Počkej, ukažte výhled, paráda. A co mu tady furt děláte? Teď jsme tě 3 roky neviděli. Jak? Teď jste ho viděli včera. Je to von. Jo, je to von. Je to von. Je to stejný idiot. Pane bože, já nevím, co se děje moc teď. A jak může žít? Jak mohl vyskočit z té rakvy? Co? Co se děje? Kam šel zas? Ježiš, on šel umřít. Ne, kam šel? Ne, já už ho nechci ztratit. Kde je? Kam šel? Já nevím. V bazénu není? Netopí se? Není v bazéně. Kde? Dětku! Dědo! Našel jsem ho. Dědo, to je moje postel. Teda moje přítelkyně. Ježiš, ty máš přítelkyni, Matýsku? Jo. Proč ležíš na zemi, dědo? Já nevím, je to pohodlný. On je ještě větší senil, než si ho pamatuju. Neutratíme ho? To máš na sobě, však to jsou hadry z blázince. Já nevím, kde mám své oblečení? Já chci své oblečení. Ne. Já chci své oblečení, kudy mám jít ven? Já se o to postarám. Jo, dobře. Já to najdu všechno, všechny tvoje hadry. Jo, dobře, já si jdu zatím lehnout. Jo, odpočin se. Dobře. Pane bože, Matýsku, na slovíčko. To myslíš, že s ním teďka budem bydlet? Jo, už to tak vypadá. No tak to teda ne. Stýskal se ti po dědečkovi, máš ho tady. To by se stýskal po dědečkovi. Jo, ano, ale už se mi nestýská. Už jsme ho viděli, můžeme ho poslat se zpátky. Nemůžeme ho poslat zpátky do ty rakve. Synu! No? Kde mám klíče od auta? Jedu si nakoupit. Ne? Ty nemáš auto. Tak kde ho mám? Já ho měl! Měl si taky oblečení. Ale... Časy se změnily. Tak ukáž aspoň, jak to tady vypadá, co to je za nějaký nástroj.
Dědo? O bože. Ježiši modlisko, co tam máš? To je tato počítač. Synu? No? Co jsem to tam viděl? Nevím, co jsi tam viděl, ale vypnu to radši, tak. Kam zas jde? Ježiš, on se utopí. Jo, to je sprcha tvoje, jo, tohleto. Ne, táto utopí. Ježiš Maria. Nejseš nejmladší, dávej na sebe pozor. Ale v pořád mi to jde. Jsi za mnou výřivku, jo, tak si tam vás. Pohodě. Ježiši. No, vítej zpátky, táto. Jo, děkuju. A teď jsem včera odjel do krámu. Mhm. 3 roky zpátky odjel do krámu. A už se nevrátil. Když jsi měl, já si to vybavuju, ty jsi měl hlídat Matýska. Když jsem byl pryč. Já jsem se vrátil a ty nikde. Já nevím, nech mě spát. Jo, mhm. Nemáš pocit, že jsi spal nějak dlouho už, nebo? Ne. Ještě 5 minut, pej. Jo? My jsme tě malem pohřbili, kdyby ses nezbudil. Já pohřbili, ty si myslel, že jsem mrtvej? A kdo ne? Však si ležel v rakvi. On mě unesl, kde je? Já si ho najdu. Ne, já jsem mu zaplatil a on za to nemůže, on se jenom o to postaral. On se postaral, aby mě dostal do rakve? Však jsi byl mrtvej. Já jenom spal. Já chci ven, pusť mě ven! Ne, ta, to je dětská pojistka, nepůjdeš ven. Ach jo, tak co tady mám dělat? Dej si banán. Bude se o tebe starat Matýsek. Co? Já se nejdu mi postarat i o dědu. Ono Matýskovi se strašně stýskalo, víš, potom je, tak se o tebe bude starat hezky. A tátovi taky, a on říkal, že dneska budete ale celý den s tebou. Já se starám o Matýska a Matýsek se bude starat o tebe, to je fér. No nic, já jdu spát, dobrou noc. Já jdu taky spát, takže dobrou. Cože? Ale... Dědo! No. Jak jsi byl? Proč tam jede ambulance? No, já jsem prostě... Počkej! Oni mě unesli! Ne! Oni mě unesli! Co? Matýsku! Já jsem pokakal! Kde je záchod? Ježiši Kriste, nahoře! Ježiši Kriste, a co chce zase tenhle, co je? Dobrý den, prosím vás. Máme tady nahlášeného nějakého magora, co tady běhá v nemocnicím pyžamu. Jdeme to zkontrolovat. To tady není nikdo takový. Jsem ho tady viděl, jak běžel nahoru, mám vzít i vás do psychiatrické léčebny? Psychiatrické léčebny. Ale to je jeho pyžamo. Ne, to je psychiatrické oblečení. Ježiš, tati, neblbni. To tady zas chcete vy! Pane, proč máte... Ježiš, mám zbraně, nebojím se jí použít! Já už toho mám plný zuby, co tady chceš, doktore? To je rodina magorů. To jdu nahlásit. Nic nahlašovat nebudeš, slyšíš? Pane, já potřebuji zkontrolovat jenom toho pána. Není tady žádný pán. Já ho viděl, běžel nahoru. Běžel schovat. Není tady žádný pán. Ale, co děláte, rytě nahoře? To jsem byl já. Já jsem běhal nahej, tady. Chlape. Kdybyste vzal přímo oblečení z psychiatrické léčebny? Já jsem to měl na Halloween party. Cože? Já teď ho tam slyším, teď to máš. Ne, to je televize. Zůstaň na hajzlu. To je televize, jsme pouštili si to síhře ve výslužbě. Už jsem tu televizi vypl. Jo, Matýsek už vypl televizi. Já mu jenom změřím tep, jestli je v pořádku. Nikdo tady nikomu měřit tep nebude. Teď mi volal ten farář, že jsi tam z mrtvých, tak chlape, tyve, teď může být mrtvej. Ale ten farář, jaký farář, jak žádný pohřeb nebyl. Pane, tady doslova vedle je kostel, kde jste byli a přišla mu tam to hlášení. Ale ten to vůbec nevím, jako... Naše povinnost je to zkontrolovat. Ne, do mýho baráku nevstoupíte bez... bez nějakého papíru. Já klidně zavolám policajty, prosím, máma to taky... Jo, žádný tady nejsou, je tady jeden idiot, takže jestli si to troufnete, tak můžete. Pane, ale i ten idiot vás může dokázat zavřít na 6 let. Ale já jsem nic neprovedl! Já chápu, že policajti tady v Brookhavenu jsou docela pronutím idioti, ale... My doktor, že jsme aspoň normální, já ho chci jenom zkontrolovat. Pojďte dovnitř. Dobře. To byl projektoj. Pane bože. Kde je?
Kde? V bazénu. Tam byl projektor. Tam byl projektor v bazénu. To šlo až sem tam nahoru. Kde? Chlape? Jak můžu být v bazénu, když je venku minus 10 stupňů? Tati, nechoď tam, nechoď tam. Ježiš. Furt ho chcete zkontrolovat? Co tady chcete? Nekoukejte na mě! Ježiš, jaký jste? Co chcete zkontrolovat? Umyjte si ruce, prosím vás, a já... Vy na chvilku odejděte, tady to se vám určitě nebude líbit. Jo, dobře. Ježiš, jaký jste? Já si jenom musím rychle skočit pro věci do auta, já jsem nečekal, že to bude tak hrozný, počkejte. Tato? Děda má po análu. Přišel doktor tě jenom zkontroluje, jestli jsi v pořádku, jo? Doktor? Ne, já nechci doktora žádného, já běžím pryč. Ne, stůj, dědo. Dobře. Pane, prosím vás, já vás potřebuji jenom zkontrolovat. On ti neublíží. Jo, dobře. Já se o to již tak Víš, co jsi mě učil? Já se o to již tak postarám. Jo, dobře. Pane, chlape, proč tady furt běháte s tou zbraní? Protože to mám po svým fotrovi. No, dobrý, tak prosím vás, pane, lehněte si tady. Ježiši, jo, dobře. Hlavně neposlouchej. Toho bejt nechci. Já taky ne. Tak, chlape, co to děláte? Ježiši, kyste, co tam dělaj? To bolí. Tak, prosím vás, tady mám píchu, nech si na uklidnění, tak se Ježiši. Uklidněte. Tato, ty jsi válečný hrdina, ty to musíš vydržet. No, takže, prosím vás, chlape, teď vy máte úplně zvednutý tlak, co jste dělal. Ježi vás, pane, já vás asi musím vzít jenom na chvilku na pozorování do nemocnice. Ne? Nikam nejedu! Pane, mějte se tady! Ne, v žádným případě! Pomocte mi! Zůstane tady! Jdem k nimi, prosím. Já fakt, jak vám můžu věřit, pane bože, že auto od záchranky by si může dovolit každej. Já ne. Já mám na sobě oblek, mám injekce, mám ten tu věc na poslouchání. Ale víte, že máte hlas jako tady místní úchyl, místní farář a teďka doktor a policaj dohromady? Tohle je trošku divný. Vy jste z jední rodiny? Já vám nechci říkat, jo, ale my jsme de facto 50. Ježiš, no nusl. Víte co, tak jo, odvezte si ho, já ho navštívím. Jo, odvezte si ho. Tak jo. Ahoj, jedu. Doufám, že to nemusím platit. No to si zaplatíte, nebojte. Jo. Pane bože. A tě to zase zmizel. Já na to nemám nervy. Já jdu do hospody. Já jdu do rakve. Počkáte, měl jsi mi právě zakázat v tom, že půjdu do hospody? Já už je to jedno, dobrou. A jsem zase na to sám.